odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dalším semináři, který tady pořádáme v Vrbském domě pravidelně, každou druhou středu v měsíci. Tento seminář je poslední v tomto akademickém roce. Setkáme se tady zase potom v září, tedy po letních prázdninách. Tím tématem, o kterém si dneska budeme povídat, jsou výsledky voleb do Evropského parlamentu. Budeme se snažit je tady interpretovat a nějakým způsobem rozvinout diskusi právě o tom, co ty výsledky voleb do Evropského parlamentu znamenají. Je to vlastně téma, které navazuje na téma, které jsme tady měli už před měsícem, nebo 6 týdny, bylo to ještě před volbami do Evropského parlamentu, kde jsme si povídali právě také na toto téma a bavili jsme se právě o volební účasti a o mediálním obrazu voleb Evropského parlamentu v českých médiích. Dneska tedy máme po volbách a budeme si povídat, jak jsem říkal, o těch výsledcích a budeme se snažit tedy je nějakým způsobem interpretovat a co to znamená samozřejmě pro další vývoj Evropské unie, pro fungování Evropského parlamentu. Jako vždy, tady máme dva řečníky, kteří přednesou své příspěvky a poté samozřejmě bude prostor pro diskusy a pro vaše dotazy, vaše komentáře. Tím prvním, který vystoupí, je pan Vít Dostál z Asociace pro mezinárodní otázky, který je ředitelem výzkumného centra této asociace. A druhým hostem dnešního odpoledne je pan Martin Mejstřík, který se zastupuje Institut mezinárodních studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, kde Martin Mejstřík působí. Takže já nebudu dále zdržovat a předám slovo Vítu Dostálovi k jeho prvnímu příspěvku. Tak děkuji za slovo, dobré odpoledne, dobrý podvečer. Já se ve své prezentaci na úvod zkusím zastavit zaprvé nad tím, jak ty výsledky evropských voleb můžou ovlivnit budoucnost EU, což pokud se nepletu, byl také podtitul takový tohoto semináře a myslím si, že to je velmi zajímavá otázka, kterou se stojí za to zamyslet. A za druhé bych chtěl hovořit o tom, jestli ty volby do Evropského parlamentu mohou být označeny i v tomto roce jako volby druhého řádu. A v případě, jaké jsou problémy vlastně s tím zařazením a co to volby druhého řádu jsou, nebo jak se klasifikují. No a na závěr, nebo v té třetí části svého vystoupení, bych chtěl pohovořit o tom, jaké je vlastně to pozitivní poselství z těch voleb do Evropského parlamentu. Ono se hodně mluvilo o tom negativním nástupu extrémní pravice, nízké volební účasti, především teda v České republice a tak dále. Ale myslím si, že ty volby do Evropského parlamentu přinesly také řadu pozitivních poselství, nad kterými bychom se mohli zastavit a trošku o nich diskutovat. Jakým způsobem ovlivní výsledky evropských voleb budoucnost Evropské unie? Možná bych k tomu přiřadil hnedka provokativní protiotázku. Ovlivnili někdy výsledky voleb do Evropského parlamentu budoucnost Evropské unie? Když se podíváme na ten institucionální vývoj Evropského parlamentu a to, jakým způsobem se vyvíjely pravomoci Evropského parlamentu, tak sám Evropský parlament velmi zřídka kdy dokázal prosadit do primárního práva, toho základního, takových těch základních pravidel fungování Evropské unie, něco specifického, o co velmi silně usiloval. Samozřejmě, a mluví se o tom především v souvislosti s Lisabonskou smlouvou, že posilování Evropského parlamentu bylo vnímáno jako jedna z cest, jak se pokusit odstranit demokratický deficit, což je samozřejmě také na další velkou debatu, za jako demokratický deficit Evropské unii máme, nebo kde vlastně se nachází. Když se podíváme na funkce Evropského parlamentu, tak taková ta základní politologická poučka hovoří o tom, že Evropský parlament vykonává funkce legislativní, kontrolní a rozpočtové. Ve všech tady těchto třech oblastech Evropský parlament po celou dobu své existence posiloval. Získával větší vliv na schvalování nebo na přijímání evropské legislativy,
Posilovala se funkce kontroly a pravomoci kontroly Evropského parlamentu vůči Evropské komisi. A co se týče rozpočtu, tak tam získával Evropský parlament pravomoci už od 70. let, v podstatě ještě předtím, než byl Evropský parlament přímo volen. A i ta poslední Lisabonská revize přinesla docela výrazné posílení Evropského parlamentu, především ve vztahu vůči členským státům. V podstatě lze říci, že přes tento kontinuální vývoj a to posilování Evropského parlamentu ve vztahu vůči ostatním institucím žádné volby Evropského parlamentu neznamenaly jakýsi radikální obrat ve fungování Evropské unie. Myslím si, že tady je třeba zdůraznit dva důležité faktory, které no, díky kterým nebyly evropské volby nikdy nějakým přelomovým momentem. A to zaprvé to, že vždycky tu většinu v Evropském parlamentu tvořily politické strany, které prosazovaly a i propagovaly prohlubování evropské integrace. A za druhé, tu klíčovou roli ohledně budoucnosti Evropské unie stále mají členské státy, které vlastně určují to hlavní směřování Evropské unie. Třeba, že, jak jsem už zmínil, ten Evropský parlament stále posiluje v té legislativní funkci a má stále větší slovo, co se týče schvalování evropské legislativy. Možná jediným takovým radikálním obratem ve fungování Evropské unie byly ty první evropské volby, protože tam vlastně vznikl tehdy přímo volený Evropský parlament, ale což jako určitě byl zásadní obrat a dalo to té instituci nový význam. Ale nějaké přelomové volby bych hledal asi těžko. Samozřejmě, když se hovoří o Evropském parlamentu, tak lze těžko nezmínit koncept voleb druhého řádu a to, jakým způsobem jsou volby do Evropského parlamentu vnímány jako volby do Evropského volby druhého řádu. Karl-Heinz Reif a Hermann Schmidt napsali v roce 1980 článek politologický, ve kterém právě s tímto konceptem voleb druhého řádu přišli, když analyzovali ty první volby do Evropského parlamentu v roce 1979. No, kdyby se platili tantiemi politologům za to, jakým způsobem nebo do jaké míry je článek citován, tak tito pánové by rozhodně patřili mezi milionáře, protože ten koncept se velmi rychle uchopil a velmi rychle byl jako uchopen a stal se velmi populárním. A lze říci, že u všech voleb do Evropského parlamentu, které proběhly, no, každé volby, které do Evropského parlamentu, které proběhly, měly ve většině zemí parametry těch voleb druhého řádu. Prvním takovým znakem, o kterém se hovoří, je nižší volební účast než v těch prvořadých volbách. Ty prvořadé volby jsou tedy většinou volby do dolní komory parlamentu, třeba v případě České republiky. V některých zemích jsou to prezidentské volby. Každopádně tím rysem je nižší volební účast. Dalším takovým rysem je, že voliči se přiklání k protestním stranám nebo stranám na periferii toho stranického spektra, tedy že se nebojí dát hlas třeba straně, kterou by jinak v těch prvořadých volbách nevolili, protože je třeba pro ně příliš radikální, nebo je pro ně příliš malá, je velký risk ji volit, když neví, jestli překročí ten 5% nebo jiný práh, který je stanoven pro to, aby zasedli v tom zastupitelském sboru. Dalším takovým rysem je to, že voliči trestají ty vládnoucí strany. To znamená, že je to takový signál vládě, že nejsou spokojeni s tím, jak vládne, jaké opatření vykonává. Čili je to takový bič voličů vůči
vůči vládě. Dalším rysem, který je zdůrazňován a který souvisí s tím posledním, tady zaprvé, že se zohledňují více osobnosti než politické strany, prostě role těch politických stran je nějakým způsobem upozaděna. Za druhé, že má velký význam má samotná volební kampaň, která má voliče mobilizovat. Když se podíváme na třeba volby do Evropského parlamentu v případě České republiky, tak některé atributy by se zde daly zmínit. Některým atributům určitě lze najít ekvivalent v tom konceptu voleb druhého řádu, některých ne. Možná se o tom můžeme ještě pobavit potom v diskuzi. Každopádně nižší volební účast rozhodně platí. Role volební kampaně si myslím, že byla velmi významná, protože většina českých politických stran v podstatě svojí kampaně, už z finančních důvodů, nebo v podstatě z toho důvodu, že ty volby pro ně nebyly až tak zajímavé, minimalizovaly, a pokud někdo dělal velmi silnou kampaně, jako třeba Strana svobodných občanů, tak si myslím, že to ty výsledky přineslo, že právě to bylo jeden z těch výsledků. Co se týče třeba toho potrestání té vlády, i Rajf se Schmidtem vlastně ten koncept upravovali, když zdůrazňovali roli politických nebo roli volebních cyklů a říkali, že ono u toho trestání vlády záleží na tom, zda za ty volby proběhnou na začátku toho volebního cyklu, kdy voliči ještě můžou být nějakým způsobem spokojení s tou vládou, nebo ta vláda ještě v podstatě se předvedla, takže nemá smysl trestat, nebo jestli je to v polovině nebo na konci. Samozřejmě ten koncept voleb druhého řádu lze aplikovat i na jiné volby než volby do Evropského parlamentu. Když si třeba vzpomenete na volby do krajských zastupitelstv v České republice v roce 2008, myslím to bylo, tak to byly typické volby druhého řádu. Par excellence. To byl prostě koncept všech tady těchto atributů a jsou to prostě jiné volby než volby do Evropského parlamentu. Dostávám se k té další části, což je pozitivní příběh voleb do Evropského parlamentu. Když se podíváme na volby do Evropského parlamentu, můžeme být v některých případech i překvapení s tím, že se třeba zvrátily některé negativní trendy, nebo že se některé negativní předpoklady nepotvrdily, nebo že pokračovaly některé pozitivní trendy. Poprvé vzrostla volební účast v volbách Evropského parlamentu. Sice o žádná celá 9%, přesto se jedná vlastně o něco, co prolamuje ten průběžný pokles. Dokonce v 11 zemích jsme zaznamenali nárůst volební účasti, což je zde pěkně vypsáno, Německo, Francie, Nizozemsko, Velká Británie, Řecko, Estonsko, Švédsko, Finsko, Litva, Rumunsko, Chorvatsko. U toho Chorvatska je to trošku falešná statistika, protože tam vlastně první volby do Evropského parlamentu proběhly poměrně nedávno a ten význam těch voleb byl prostě zmenšen tím, že neprobíhaly v celé Evropské unii a vědělo se, že ti poslanci jsou voleni pouze na velmi krátké období. Dost falešná statistika je to i v případě Litvy, protože tam volby proběhly zároveň s druhým kolem prezidentských voleb, čili ten jako zdvojnásobení volební účasti by asi se neobjevilo v případě, že oproti teda roku 2009 v případě, že by tam to druhé kolo prezidentských voleb zrovna neprobíhalo. V 17 zemích pokles volební účasti, Belgie, Dánsko, Irsko, Itálie, Lucembursko, Portugalsko, Rakousko, samozřejmě Česká republika, Kypr, Lotyšsko, Maďarsko, Malta, Polsko, Slovinsko, Slovensko, Bulharsko. Pořád vidíme, že je zde většina zemí, ve kterých ta volební účast klesla. To, co vlastně vylepšuje tu statistiku, je fakt, že v těch největších zemích Německu, Francii a Velké Británii volební účast stoupla a tím pádem se nám to jako nějakým způsobem vyrovnalo a dokonce vlastně nepatrně zlepšilo.
Co je zajímavým faktorem, vlastně, který platil do těch let 2009, bylo, že když se podíváme na ty členské státy, ve kterých, které se účastnily všech voleb do Evropského parlamentu, teda těch přímých voleb, tak tam ta volební účast v podstatě neklesala, dokonce nepatrně stoupala. A já jsem se pokoušel takovou hodně amatérskou trojčlenkou si to včera spočítat, jestli to platí i dnes. A vyšlo mi, že spíš ano, ale radši bych počkal nějaké přesnější výpočty někoho, kdo je v tom šikovnější. Čili je to především problém těch nových členských států, kde volební účast klesá a v těch státech, které se účastnili už řady těch voleb do Evropského parlamentu, zůstává stejná nebo stoupá. Tady vidíme vlastně tu změnu oproti roku 2009. Jak jsem zmiňoval, tak vyčnívá z toho Litva, na druhou stranu největší poklesy Kypr, Lotyšsko, Česká republika. No, pozitivní příběh po druhé. Skutečně jsme zaznamenali nástup euroskeptiků a nacionalistů, jak se psalo, vlastně tohle to je stažené, myslím, ze strany Českého rozhlasu ve středně po tom, co byly vyhlášeny výsledky, kde se psalo, že až čtvrtina míst bude patřit ultrapravicovým a nacionalistickým stranám. To očekávání vlastně v zisku extrémní pravice bylo obrovské, ale myslím si, že tady je potřeba trošku rozřadit ty euroskeptické, ultrapravicové, nacionalistické strany, které se do Evropského parlamentu dostaly. Zase troška teorie. Existuje řada konceptů, jak rozlišit euroskeptiky nebo euroskepticismus. Jedna z takových oblíbených vyvinutá politologie v jakém Atagrtem je rozlišení na měkký a tvrdý euroskepticismus. Když se pokusím velmi obecně definovat, tak měkký euroskepticismus je takový, který vlastně říká, že Evropská unie by se měla změnit, ale nepožadují zrušení Evropské unie, po případě vystoupení své země z Evropské unie. Na druhou stranu tvrdý euroskepticismus se vyznačuje právě tím, že požaduje buď vystoupení své země z Evropské unie, nebo zrušení Evropské unie jako takové. Ten měkký euroskepticismus nelze vnímat jenom v kontextu, řekněme, těch stran typu Občanská demokratická strana, která se samozřejmě sama také občas označuje jako strana euroskeptická, nebo ještě raději eurorealistická, ale existuje i poměrně silná skupina takového euroskepticismu zleva, což jsou, řekněme, socialistické nebo extrémně levicové strany, které říkají, že Evropská unie se musí reformovat a že současná podoba vlastně Evropské unie je špatná. Na druhou stranu mezi té tvrdé euroskeptiky bychom určitě zařadili velkou většinu těch stran extrémně pravicových, nacionalistických nebo ultrapravicových. Já jsem se pokusil včera teda spočítat, jak to reálně vypadá s tím nástupem euroskeptiků a nacionalistů. V tom jednom sloupečku vidíte politické skupiny v Evropském parlamentu, které jsem ještě dále rozřadil mezi to, jestli je lze označit jako prointegrační, řekněme, jako strany měkkého euroskepticismu nebo politické skupiny tvrdého euroskepticismu. Samozřejmě v těch politických skupinách jednotlivě lze najít jako určité nuance, dokonce i v rámci těch politických stran lze najít rozdíly a lze se tam jako přijít o to, jestli ta konkrétní politická strana nebo konkrétní politik je skutečně prointegrační nebo není. Takový malý příklad, když se podíváme na maďarský Fidesz, současnou vládnoucí stranu, která náleží do Evropské lidové strany, která je obecně vnímána jako velmi silně prointegrační, tak
konkrétně u Fidesu můžeme mít pochyby, jestli už nemá nějaké prvky toho měkkého euroskepticismu, nebo jestli někteří politici nejsou těmi měkkými euroskeptiky v rámci Fidesu. Možná třeba i včetně současného maďarského premiéra. Takže když se podíváme vlastně na ty čísla a na ty rozdíly, jak si ty politické skupiny vedly, tak vidíme velkou ztrátu EPP, neboli Evropské lidové strany, velkou ztrátu socialistů a demokratů, další prointegrační strany, mírnou ztrátu a poměrně silnou ztrátu evropských liberálů. Když se vlastně podíváme i na ten relevantní úbytek z 83 na 65. Stejně tak vidíme určitou ztrátu zelených a Evropské aliance svobodných European Free Alliance, což je vlastně uskupení, které dává dohromady většinou politické strany zastupující nějaké národnostní menšiny. Ne tedy všechny, protože třeba národnostní menšiny v případě polská menšina, politická strana, která zastupuje polskou menšinu na Litvě, tak patří do té evropské frakce konzervativců a reformistů, nebo v případě maďarské menšiny, tak ty politické strany, na Slovensku, tak ty politické strany jsou součástí Evropské lidové strany. No, každopádně vidíme, že v případě těch prointegračních stran je to skutečně úbytek. A teď se podíváme na to, kdo vlastně získal. ECR, Evropská frakce konzervativců a reformistů, zisk sedmi poslanců z 57 na 64. Některá čísla už mluví o tom, že mají i více poslanců. Ty data, které jsem tady pozbíral, tak jsou vlastně z webu takové jedné bruselské konzultační firmy, která se to snaží nějakým způsobem průběžně sledovat, jak se ty posuny vyvíjejí a jakým způsobem probíhají také třeba přesuny mezi stranami, které byly třeba v některé politické skupině v tom minulém Evropském parlamentu a teď se rozhodly pro jinou skupinu. Což ty přesuny nejsou příliš velké, ale třeba v případě Rumunska ta nejsilnější politická strana přešla právě od liberálů mezi evropské lidovce. Takže některé přesuny tam jsou. Samozřejmě nejzajímavější je sledovat ty strany, které v tom minulém Evropském parlamentu nebyly, buď žádné politické skupině, nebo jsou tam zcela nové. Řada z nich se, těch nových, se rozhodla jít právě k té evropské frakci, nebo té frakci konzervativců a reformistů. Ještě větší počet se přihlásil k tomu tvrdému euroskepticismu, který European Free Democrats, to znamená k tomu tvrdšímu euroskepticismu. Jehož představitelem je možná i v České republice známý Nigel Farage, což je ten, který v podstatě vyhrál volby do Evropského parlamentu ve Spojeném království. Posílala k podivu i ta extrémní levice, což je znovu takový představitel toho měkkého euroskepticismu, i když tam by se dalo hovořit, myslím si, i o docela značných rozdílech a to označení je tady velmi jako diskutabilní, ale evropská levice rozhodně, nebo ta extrémní levice posílala v těch jižních zemích, takže tam je docela silný nárůst. No a teď je velká otázka, jestli se podaří vytvořit politickou skupinu té extrémní pravici. No, ty jednání nadále pokračují. Dneska jsem zaznamenal zprávu, že již mají tedy těch šest politických stran, chybí jim tedy jedna. A je otázka, zda bude tedy velká skupina nezařazených, což by znamenalo 55 nezařazených pro poslanců, nebo zda se podaří vytvořit politickou skupinu, která by představovala ten tvrdý euroskepticismus, nacionalismus, tak která by prostě byla Marie Le Pen s Kartem Wildersem, s vlámským zájmem z Belgie a s rakouskými svobodnými, což by byla skutečně skupina taková extrémně pravicová a silně nacionalistická v Evropském parlamentu.
co z toho lze vlastně vyčíst, když se podíváme na nějaké na nějaká souhrnná čísla, tak rozhodně oslabily ty strany pro integrační, posilili naopak ty strany toho měkkého euroskepticismu a posílili samozřejmě výrazně i ty strany toho tvrdého euroskepticismu. Ten rozdíl u toho tvrdého euroskepticismu, konec konců i u toho měkkého, ale především to platí pro ten tvrdý, tak je potřeba vnímat trošku obezřetně, protože řada těch politických stran, které se hlásí k tomu nacionalistickému či ultrapravicovému proudu, tak řada z nich v podstatě nebyla v žádné skupině, proto ten nárůst je tam v tom minulém Evropském parlamentu do roku 2000, do tohoto roku, a proto ten nárůst je tam tak výrazný, ale proto je potřeba to jako vnímat trošku obezřetně. Každopádně bude platit to, že ty euroskeptické proudy, ať už měkký nebo tvrdý euroskepticismus, budou mít výraznější slovo v tom Evropském parlamentu, protože jednoduše ten Evropský parlament podle toho, jak jsou ustavovány jeho výbory, nebo jak je obsazováno třeba předsednictvo těch výborů, tak teď už dojde k tomu, že předsedů těch výborů z těch euroskeptických stran bude prostě více než 3, pokud se nepletu, jak to bylo do této doby, ale bude jich jednoduše více, bude to obsazení výraznější. Čili čtvrtina Evropského parlamentu se tvořena těmi euroskeptikami, a když se vrátíme k tomu úvodnímu titulu, kterým jsem začínal, ale pouze osmina těmi tvrdými euroskeptiky, čili ten příběh není až tak hrozný. A myslím si, že pro nějaký politický postoj Evropského parlamentu ty výsledky budou minimální, protože tu jasnou většinu si stále zachovávají strany pro integrační. Ty budou nadále dominovat a samozřejmě, že ti něcí a tvrdí euroskeptici budou mít jako nějaké slovo, ale je také otázka, jestli budou chtít ničit, nebo jestli budou konstruktivní a budou chtít něco měnit. U těch tvrdých euroskeptiků se předpokládá, že budou spíše ničit, konec konců i tuším Petr Mák prohlásil, že do Bruselu nikdy nepojede, že se bude účastnit pouze jednání plenárních, čili jeho schopnost ovlivnit nějakým způsobem vývoj třeba konkrétně legislativy bude minimální. Na druhou stranu těch nějakých euroskeptiků lze čekat jako nějaký konstruktivnější přístup k tomu, jak prosazovat vlastně tu šanci, která jim byla dána. Samozřejmě ty důsledky těch voleb budou, ale budou spíš z perspektivy těch národních států. Když ve Francii vyhrála volby Marie Le Pen, tak pro francouzskou politickou scénu to bude mít podle mě docela závažné důsledky a prostě projeví se to v té národní politice, projeví se to v přípravě prezidentských voleb, v programatice stran, především těch pravicových. Stejně tak to platí pro Spojené království, kde to znovu vytváří nějakýsi nový spin té debaty o tom, zda Velká Británie má být v Evropské unii nebo ne. Pro britského předsedu vlády to znamená, že asi bude muset být trošku více viděn v té evropské debatě, a to čistě kvůli tomu národnímu publiku, ale k tomu si myslím, že se ještě dostaneme v debatě o nominaci předsedy Evropského komise. A poslední takový pozitivní příběh, nakonec sledujeme další vyrovnávání genderové nerovnosti v rámci Evropského parlamentu. Tohle to si myslím, že není úplně samozřejmé, protože některé teorie, které se zabývají genderovou rovností v rámci zastupitelských těles nebo spíše nerovností, tak říkají, že čím více pravomocí získává ten volený orgán, tak tím více slábne vlastně zastoupení žen, bude těžší tam ty ženy prosadit. Zatímco u Evropského parlamentu můžeme tedy hovořit o tom, že neustále posiluje, tak stále a neustále posiluje vlastně zastoupení nebo vyrovnanost, síla vyrovnanost obou pohlaví v rámci Evropského parlamentu. I když ten nárůst vlastně byl tentokrát minimální, nebyl to takový skok jako mezi lety 2004 a 2009,
tom, podle těch výpočtů, je to v tomto, po těchto volbách to má být 37%. Ale přesto to je vlastně jakýsi pokrok. Tak a vám poděkuji za pozornost v tomto úvodním vystoupení a potom se budu těšit na vaše otázky. Tak já děkuji Vítu Dostálovi za první příspěvek a teď bych předal slovo druhému řečníkovi, Martinu Mejstříkovi, který se bude snažit komentovat to, co jste se teďka povídali a samozřejmě bude i dál ty svých komentáři k těm tématům, která byla naznačena. Takže Martine, na slovo. Dobrý odpoledne, dámy a pánové. Já vlastně svém komentáři navážu vlastně na to, co tu zaznělo v té své první části, kde se tedy podívám na určitá specifika tedy těch voleb, současných voleb do Evropského parlamentu, vypíchnu tam vlastně ještě některé zajímavosti a v té druhé části se tedy potom podívám na ten povolební vývoj, to znamená, co se vlastně odehrává teď a jaké to bude mít dopady na fungování na té evropské úrovni. Takže nejprve pár bodů, co mi připadá ještě z těch současných eurovoleb zajímavé, tak vlastně to, co už tady vlastně zaznělo, je tedy ta asi nejzajímavější otázka pro nás v České republice, a to je tedy volební účast. To znamená, jak vlastně interpretovat to, že prakticky v České republice a na Slovensku byla volební účast nejenom, že byla nejnižší v Evropské unii, ale ona byla nejnižší prostě o dost výrazný rozdíl vůči ostatním zemím. To znamená, že o další země, které nevykazovaly velkou volební účast a podprůměrnou, prostě pořád měly o 10% vyšší volební účast než v České republice. To znamená, a byly země, ve kterých byla volební účast 50-60% a i tam to komentovali jako prostě něco špatného, že tedy tam šla pouze polovina lidí, to znamená našich českých 18% a slovenských 13%. Kdybychom to měli jít trošičku zaspekulovat, tak bychom to možná nenazvali volbami druhého řádu, ale možná volbami nějakého třetího či dalšího řádu, protože vlastně i v těch volbách do krajského zastupitelstva, ve volbách do Senátu, pokud nejsou doplňovací zrovna, tak pořád tam máme kolem 30%, 25-30% volební účast, jako byla třeba v těch posledních. To znamená, tohle to bylo opět velmi výrazný propad nejenom tedy vůči jiným volbám v České republice, ale i vůči těm minulým volbám do Evropského parlamentu. Takže jakoby to je ta negativní stránka, je tedy ta volební účast v České republice. Nicméně, kdybychom se na to zkusili na tom najít něco pozitivního, na tom, proč tedy ta volební účast byla tak nízká dohromady s těmi výsledky, tak dle mého názoru vlastně na to můžeme najít to, že ty výsledky, když se na ně podíváme, tak vyhrály víceméně euro pozitivní strany, to znamená strany, které se nějakým způsobem chtějí účastnit evropského procesu, chtějí se účastnit evropské integrace, ať jsou to strany zprava, TOP 09, zleva, ČSSD, i to ANO víceméně tím, že oni teda nějak nedeklarovali ve své volební kampani vlastně, jak se chtějí prosazovat v Evropské unii, nicméně tím, že ANO se přihlásilo vlastně do ALDE, do liberální frakce, která v Evropském parlamentu je tou nejvíce pro integrační, dokonce nikdo nazývá eurofederalisty, jejich předseda Guy Verhofstadt patří k jedním z největších zastánců vlastně evropské integrace v Evropě a tím, že se ta strana vlastně přihlásila do této frakce, která byla přijata, tak se z toho dá odsuzovat, že asi tedy také budou prosazovat evropskou integraci. To znamená, když se podíváte, tak v těch volbách i když s takto nízkou volební účastí víceméně velkou, velmi výraznou část hlasů získali tedy pro integrační strany a vlastně strany, které by se daly označit za euroskeptické, ať měkké či tvrdé, tak vlastně to máme pouze ODS a tedy Petra Bacha, to znamená to dohromady z těch 18%, pouze 12% hlasů získali tedy euroskeptické strany, což vlastně můžeme brát i jako dobré znamení vlastně v České republice, která dlouhodobě se sama deklarovala, nebo její politické elity se sami deklarovali jako ti, které to znají nejlépe a z toho důvodu tedy jsou ti eurorealisté, euroskeptici, či jak se jmenovali. A takže tohle můžeme tedy brát jako pozitivní signál, že opravdu těch lidí, kteří přišli k těmu. Když se vlastně podíváme,
tak na to, kdo přišel k těm volbám, tak vlastně víceméně drtivé většině společnosti, jak se ukázalo, tedy ty volby byly jedno, prostě neprojevily zájem rozhodnout o svých zástupcích v Evropském parlamentu. Naopak se dá usuzovat, že vlastně těm lidem, kterým to potenciálně jedno nebyli, byli ti odpůrci. Znamená těm, kterým, když vám prostě něco nejvíce vadí, tak budete asi ti, kteří se proti tomu ozvou. No ale pokud se podíváme opravdu ne na procenta, ne na to na zisk mandátu, ale opravdu na čistá čísla těch lidí, kteří šli k těm volbám, ale jak ODS nebo strany svobodných občanů, tak se to opravdu pohybuje v pár desítkách tisíc hlasů, což rozhodně není nějaký omračující výsledek. A naopak můžeme to brát pozitivně z toho hlediska, že vlastně v České republice, na rozdíl od jiných zemí, kde třeba volební účast byla vyšší, tak ale tam třeba získali velmi velká procento euroskeptické strany, třeba tvrdé euroskeptické strany. Ve Francii Front National získala docela dost milionů hlasů. To znamená, že se podíváme v České republice, tyto hlasy nebyly. To znamená, že ano, ty lidé tedy nepřišli k těm volbám, což je samozřejmě negativní důsledek vlastně pro demokracii, pokud chodí takto málo lidí, to už je prostě pod hranicí možná i legitimity, když se budeme bavit ne v odborném, ne v právním hledisku, ale opravdu v takovém spíše tomu, kolik lidí se vyjádří svůj zájem o účast na veřejném dění. Nicméně tedy ti lidé se neprojevili tak, že by prostě přišlo 50% lidí volit a z toho prostě 40% lidí dalo vlastně nějaké euroskeptické straně. To by myslím, že bylo mnohem horší pro postavení České republiky nebo i pro její vnitropolitický vývoj, než když prostě přišlo volbám takto málo voličů. Neříkám tedy samozřejmě, že to bylo dobře, že takto málo lidí přišlo volit, nicméně říkám, snažím se na to najít i něco pozitivního na těchto volbách. Pokud bychom se tedy podívali mimo Českou republiku, co ještě na těchto volbách vlastně bylo zajímavé, tak je to vlastně to, že přestože ty euro, řekněme, pro integrační strany obecně v Evropě spíše ty hlasy postrácely, tak jak jsme viděli ty čísla, tak v celkovém hledisku se nejednalo až o tak velké oslabení. Řekl bych, že se počítalo i se ztrátou vyšší. Prakticky socialisté zůstali na svém, samozřejmě oni chtěli vyhrát, chtěli Martina Schulze postavit do čela Evropské komise, to jim tedy nevyšlo, a prakticky jedinou z těch čtyř velkých frakcí pro integračních, tak jedinou, která opravdu se může považovat za poražené, tak to je, co jsou tedy, jak už tu zaznělo, ti liberálové, kteří spíše než že by získali špatné volební výsledky, liberální strany vyhrály v zemích Beneluxu, myslím, že i v Estonsku a v Litvě, to znamená, že by měli i země, kde tedy získali volební vítězství, ale spíše to bylo dáno několika tedy odchody, hlavně tedy odchod rumunské liberální strany, ale to není zase nic tak fatálního, protože vlastně ta frakce bude dál, strana bude dál působit v Evropském parlamentu v rámci tedy té koalice pro integrační, která se tedy bude podílet na nějakém dalším procesu Evropské unie. Ale co je zajímavé, a to si myslím, že ani se o tom stolik nemluví, před volbami i zaznívaly vlastně hlasy, že ta konzervativní a reformní frakce, ve které tedy byla i ODS, vlastně je odsouzena k zániku, protože prostě jí převálcují ti tvrdí euroskeptici, kteří tedy se tvářili velmi sebevědomně a že vlastně tam ani nikdo chtít nebude, že vlastně tam jsou samé, že vlastně konzervativci i ODS vlastně, že ty volby velmi razantně prohrají, protože jsou ve svých zemích nepopulární a že vlastně tedy vůbec budou mít problém sestavit tu frakci. Vlastně ta realita se ukázala naprosto relativně překvapivě odlišná, kdy tedy nejenom, že Právo a spravedlnost tedy vyhrálo volby v Polsku relativně získem 19 mandátů, což je relativně velký výsledek pro tuto stranu i vlastně pro současné dění v Polsku, které je vlastně velmi dramatické a vlastně můžeme tam očekávat i nějaký vnitřní posun. A kromě toho tedy konzervativci ve Velké Británii také
neprohráli nějakým velmi omračujícím výsledkem, ale spíše, co je zajímavější na tom je, že vlastně ty dříve strany považované za tvrdé euroskeptiky, kteří dříve byli právě ve frakci s Nigelem Faragem, s UKIPem, z té frakci Svobody a demokracie, tak se vlastně po těchto volbách rozhodli v celkem velkém měřítku přejít právě vlastně od toho tvrdého euroskepticismu k tomu měkkému euroskepticismu. Ono se sice nejedná o moc mandátu celkově, ale zajímavé spíše, že těch stran je relativně dost velký počet, které se takto rozhodli odejít. A je vlastně zajímavé právě pozorovat, že přestože tedy narostly dohromady hlasy pro euroskeptiky, tak víceméně tohle je jejich minimálně pro ty tvrdé euroskeptiky prakticky jejich velmi fatální oslabení v tom evropském parlamentu, protože prostě ta frakce těch konzervativců a reformistů, jak už tu zaznělo, pokud ji tedy můžeme považovat za ty měkké euroskeptiky, tak oni sice tu Evropskou unii velmi kritizují, jsou velmi kritičtí k eurozóně a k tomu vlastně celému záchrannému mechanismu v krizi, nicméně vlastně nikdy neříkají, že prostě je Evropskou unii potřeba rozložit, nebo že je potřeba s ní skončit, nebo než kvůli z ní vystoupit. A takže když se třeba podíváme na ty strany, které tedy přešly, tak je to například třeba Dánská lidová strana, která v Dánsku vyhrála volby a právě dříve tedy nebyla součástí ECR, teď tedy v ní bude sedět, což je pro ně docela velkou posilou. Ta strana sama právě není nějak velmi extrémně, v poslední době extrémně populistická, spíše ta má, řekněme, silně akcentuje protiimigrační retoriku, nebo respektive ne protiimigrační, ale řekněme, velmi konzervativní na dánské poměry. To samé se to vlastně týká pravých Finů, kteří jsou tedy ve Finsku považováni za takovou klasickou populistickou stranu, která tedy se také rozhodla přejít do této frakce, což je tedy jediné nebezpečí, že vlastně pokud tyto strany přejdou do frakce konzervativců, ale přitom mají jakou nálepku nebo i jejich chování do značné míry minimálně v té vnitřní politice bylo velmi populistické, tak je otázka, jak se vlastně tyto dva proudy mezi sebou dokáží domluvit. Například další stranou, která vstoupila do této frakce, tak je vlastně německá Alternative für Deutschland, která tedy získala na své poměry, si myslím, slušný volební výsledek. Má tedy několik europoslanců a bude také sedět v této frakci, která vlastně přesně zapadá vlastně do toho profilu toho měkkého europopulismu. Samozřejmě na německé poměry je to euroskepticismus, na německé poměry už je to vůbec euroskepticismus, takže tam zbuzují, než chci paniku, ale je to něco nového pro Němce, že mají euroskeptickou stranu někde zvolenou. Na druhou stranu vlastně ta strana přesně splňuje současnosti tu měkkou verzi europopulismu, euroskepticismu, to znamená vlastně jsou proti euru, jsou vlastně pro opatrnou integraci, nicméně nehlásají nějaké vystoupení z Evropské unie, či prostě nějakou zásadní revizi úplně všeho. Na to přeci jenom v Německu jsou ještě více radikální strany. No a jenom tak pro zajímavost, vlastně v této frakci vlastně teď sedí dva nové slovenské subjekty, které tam by tedy po jenom zástupci jenom, ale vlastně je to jak vlastně ta populistická strana Obyčejní ľudia a Igora Matoviče, který už vlastně se dostal v minulých volbách do slovenského parlamentu, a je to vlastně i nová většina Daniela Lipšice, vlastně nová konzervativní euroskeptická strana, která řekněme se dala velmi přirovnat vlastně české ODS, že vidíte, že vlastně ta ECR, ti evropští konzervativci a reformisté, kteří když to nadnesu, byli tedy nějak částečně odepisováni a byli vlastně přičítána role, že tedy podlehnou tomu tvrdému euroskepticismu, tak naopak tedy získali v současnosti dokonce podle těch čísel, které já jsem našel, měly být dokonce třetí nejsilnější frakcí před liberály a
a zelený jimi, což se vlastně nikdy nestalo. Vlastně ta frakce byla pátá v minulých volbách a od té doby relativně významně zpostílila a hlavně tedy počtem zemí. Dříve tedy sice také měli kolem těch 50 mandátů, ale bylo to dáno tak, že tam seděly tři velké strany, ODS, konzervativci a Právo a spravedlnost, a k tomu tam byli vždycky jední poslanci, to se možná tak zaschrnili zkrátky jako nějaké, řekněme, marginální strany někde z Pobaltí, aby dostali těch počet těch sedm zemí, aby splnili tu kvótu, což teď rozhodně mý problém nebudou, protože těch zájemců, které v té frakci jsou, tak mají relativně více. A k tomu samozřejmě s tím, když tedy tam někdo přišel, tak znamená, že musel od někud odejít, a to je právě také další, vlastně podle mě, co bude mít fatální vliv na roli těch europopulistů, euroskeptiků a populistů v tom Evropském parlamentu. A to je právě to, že vlastně většina těch stran dříve byla právě s UKIPem v té Europe of Freedom and Democracy, znamená v Evropě svobody a demokracie, v té, který by se dal označit, byla to jediná euroskeptická, jasně euroskeptická frakce v tom Evropském parlamentu v tom minulém volebním období. A vlastně, když skončily ty letošní volby, tak najednou prostě UKIP zjistil, že přestože tedy vyhrál obrovským způsobem tedy ve Velké Británii historický úspěch, tak nicméně se ocitl v té frakci zpočátku úplně sám. A teď prostě najednou začali horečně jednat vlastně s ostatními stranami, kdo by s nimi najednou šel do koalice, protože vlastně přestože tedy v tom člení jsme tady viděli tvrdý euroskeptici samozřejmě jako jednu skupinu, tak vlastně v realitě tomu tak není, protože vlastně kdyby ti euroskeptici tvrdí, takzvaní se vlastně všichni spojili, tak vůbec nebudou mít problém uzavřít frakci a jejich frakce bude třetí nejsilnější, protože budou mít dohromady nějakých přes 80 křesel. Nicméně je si potřeba uvědomit, že vlastně dvě nejsilnější strany těchto tvrdých euroskepticismu jsou tedy britský UKIP a Front National francouzská. Nicméně tyto dvě strany jsou naprosto, ani nejsou schopni se mezi sobou ani normálně bavit, na to, že uzavřít prostě nějaké spojenectví, že můžeme se bavit, jestli to je, protože jedni jsou britští nacionalisté, druzí francouzští nacionalisté, ale spíše je to dáno podle mého názoru jejich vlastně podstatou těchto stran, kdy vlastně UKIP vznikl jako liberální, ultraliberální strana takového toho klasického britského liberalismu, která tedy v poslední době se samozřejmě začala vymezovat proti Evropské unii, proti regulacím a v poslední době bohužel i proti tedy imigrantům a vlastně cizincům v zemi. Nicméně vlastně Front National vznikla na úplně jiných základech, ta vznikla jako prostě klasická antisemická, xenofobní, rasistická strana, vlastně Jean-Marie Le Pen někdy v 70. letech, a ta naopak se vydala tedy opačnou cestou. Vlastně jeho dcera Marine tu stranu velmi mainstreamizovala, zbavila se této nálepky, úspěšně se zbavila této nálepky, kterou byla ta strana dlouhou dobu pověstná. Nicméně pořád mezi nimi jsou prostě nepřekonatelné rozdíly, zejména třeba co se týče názoru na ekonomiku, názoru vůbec na fungování zahraniční politiky a tak dále, co znamená tyhle dvě strany, díky tomu, že vlastně jsou to ty dominantní, kolem kterých si ty ostatní menší strany v tom Evropském parlamentu z těch ostatních zemích tak nějak houfují, řekněme, jako například, že Petr Mach hned na začátku vyhlásil, tam to bylo logické, že tedy bude s Nigelem Faragem, protože pro České svobodné vlastně UKIP je něco prostě jako ta ideální strana, nejlepší na světě, to znamená v tomhletom smyslu i vlastně pro Front National ta podobným stylem například přetáhla Ligu severu italskou vlastně autonomistickou, dnešního pohledu spíš extrémně pravicovou stranu ze severu Itálie, tak vlastně to je jeden z těch příkladů, tato strana do letošních voleb seděla ve frakci s Farážem, zatímco teď vlastně od něj odešla a přidala se k Francouzské národní frontě, kromě Ligy severu. Vlastně to bylo několik dalších stran, právě těch, co přišli do té frakce k evropských konzervativců a reformistů, takže víceméně UKIP byl sám, získal tedy České svobodné a pak vlastně uzavřel velmi prapodivnou alianci, kterou z mého pohledu nevím, jak dlouho může vydržet, ale vlastně uzavřel alianci se hnutím pěti hvězd, vlastně s italskou populistickou stranou, která
její retorika je velmi militantní, velmi radikální, velmi protievropská, protiimigrační, proti všem prakticky. Je to velmi strana postavená prostě na absolutní moci jednoho jasně jejího lídra. A je vůbec od ty, já, sama hlavně se ta strana deklaruje jako, jako levicová, přestože tedy v tom italském kontextu je to velmi komplikované, tak to dělení, nicméně sama se deklaruje jako levicová a najednou prostě do koalice prostě s UKIPem, který vlastně má, pro mě kritiky Evropské unie mají na všechno ostatní odlišný názor, to znamená, bude otázka, jak toto účelové spojenectví se tedy Evropské unii projeví, a samozřejmě bude otázkou to, do jaké míry tyto strany dokáží přilákat další, aby naplnili tu kvótu těch sedmi zemí, aby mohli tu frakci vůbec udržet v chodu. Protože vlastně kromě této frakce, tedy kolem Marine Le Pen, se formuje tedy frakce European Alliance of Freedom, což tedy je velmi paradoxní v tom, že tady máme tam dvě pokusy o dvě frakce, které obě dvě mají v názvu Svoboda, ale vlastně není pravděpodobné, že by se minimálně v současnosti dokázali mezi sebou domluvit. A tam právě to je taková ta frakce těch klasických tvrdých euroskeptických stran, které prostě vycházejí hodně i z toho xenofobního, rasistického základu těch 70. 80. let, které mají velmi tedy podobný program, takže u nich se dá hovořit, že u nějaké homogenitě trošičku vyšší než kolem toho UKIPu, vlastně kromě, tedy ne, už to tu bylo zmíněno, kromě tedy Národní fronty, je to právě Italská liga severu, je to Herwilders, je to Vlámský blok a jsou to tedy Rakouští zelení, to znamená Rakouští svobodní, to znamená strany, které doopravdy mají k sobě i relativně programově blízko, nicméně, že jo, napočítali jsme 5 stran, takže pořád jen dvě strany chybí. Možná se někdo... Ještě dneska jsem rád zaznamenal, že nová pravica, už jako Rynik, se účastní těch jednání, to sice jako nepodepsali, to vyhlášení má být až někdy na konci tohoto týdne nebo na začátku příštího, ale a čeká se vlastně na rozhodnutí, a to je tuším taková malá strana, teď se budu plést jako český fotbalový svaz, když si zimnou, ale buď Litva nebo Lotyšsko, tak tam je jedna malá strana, která koketuje taky s účastí tady v téhleté alianci. Takže na nich se vlastně asi rozhodne, jak to dopadne. Ano, vlastně to je ta strana jednoho europoslance, která právě dříve zase byla z UKIPem. To znamená, tam je otázka vlastně, kdo tomu europoslanci asi nabídne více a pro kterou frakci se nakonec rozmyslí. Nicméně potom samozřejmě tady zbývá pořád ještě relativně velká skupina stran, které jsou nezařazené. To znamená, a přestože tyto strany jsou tvrdě euroskeptické, můžeme je nálepkovat jako radikální, jako extremistické, tak vlastně pořád tyto strany neprolomily takový kruh kolem těch stran, se kterými se až tak úplně v té Evropě nemluví, až ani vlastně tyto strany nemají zájem s nimi spolupracovat. Ono na druhou stranu ani ty strany, tyhle strany ultra extremistické, jako je například Jobbik, jako je vlastně Chrissi Auki, Zlatý úsvit v Řecku, to jsou vlastně strany, které můžeme dneska nazvat naprosto normálně jako neonacistické strany, a je otázkou vlastně, například není možné, aby třeba Marine Le Penová prostě přijala tyhle ty dvě strany do své frakce, kdyby jí to mohlo pomoct, protože vlastně ona už nemíří tolik až na tu evropskou politiku a samozřejmě chce dobít výrazných úspěchů na domácí scéně. A představa, kdyby na evropské scéně začala spolupracovat prostě s neonacistickými stranami, tak samozřejmě ve Francii by to mělo, vlastně by jí to rozpouralo ten imidž té snahy o nějaký umírněný mainstream, přijatelný vlastně pro všechny občany. Takže z tohoto důvodu vlastně tyto strany budou velmi problematicky nacházet nějaké spojence. Pak je tam otázka, je tam pak několik stran, které jsou naprosto nečitelné vlastně díky tomu německé zrušení, uzavírací klauzule v Německu, máme z Německa asi 10 stran nebo kolik v Evropském parlamentu, velká, možná ještě více, velká část z nich kolem jednoho, dvou europoslanců, máme tam asi dvě strany zelených, máme tam ty neonacisty, máme tam dvoje liberály, máme tam stranu Die Partei, což prostě je recesistická strana, která prostě vedla recesistickou kampaň a získala asi 0,6%
procenta hlasů a sedí tam. Máme tam stranu jakousi nezávislou iniciativu, prostě někde z Bavorska, která zase získala jenom lokálními hlasy jednoho europoslance, to znamená jakoby těchto těch subjektů, které mohou zasáhnout do tohle té hry, samozřejmě hodně, nicméně to nemyslím, že bude nějakým způsobem zásadně ovlivňovat dění v Evropské unii. No a ty bych se ještě krátce tedy zmínil o tom, co se děje v současnosti, protože vlastně v současnosti tedy byl Evropský parlament zvolen, poslanci za to ještě nesjeli, to ještě bude nějakou dobu trvat, když se to všechno zorganizuje. Nicméně to, co je důležité, je tedy, že se vybírá předseda Evropské komise, který tedy v současnosti je o tom velmi intenzivně jednáno. Vlastně, jak ten princip vlastně funguje, ono je to trošičku komplikovanější, nicméně jednoduše se to dá říct tak, že vlastně v Lisabonské smlouvě je napsáno, že vlastně ten předseda nebo Evropské komise vlastně musí být brán při jeho volbě vlastně v potaz výsledek eurovoleb. Tam je přesně tato fráze, to znamená, dalo by se to asi říct, že tedy Evropský parlament a vlastně členské země by měly nějakým způsobem přihlížet k tomu, kdo vyhrál tedy a měly by nějak reflektovat tedy toho vítěze, což se tedy v současné době děje, protože tedy za EPP, tedy za Evropskou lidovou stranu, byl navržen už před volbami, třeba letos šlo novinka, to jsme možná zaregistrovali, že každá vlastně ten špicen kandidát se to začalo na 6. lidé začali nazývat na kandidáti na předsedu Evropské komise, byli známi už před volbami a právě za Evropskou lidovou stranu to tedy byl bývalý dlouholetý lucemburský premiér Jean-Claude Juncker, který tedy jako vítěz těch voleb se tedy sám definoval a vlastně s podporou tedy Evropské lidové strany jako tedy kandidát na předsedu Evropské komise. Nicméně vlastně ten proces je takový, že on vlastně musí být nominován, musí být odsouhlasen tedy vlastně členskými státy na Evropské radě, kde se tedy sejdou premiéři, která bude tedy 26. 27. v června v Bruselu, a tam tedy se oni ho musí odsouhlasit tedy jeho jméno a potom tedy, co k tomu dojde, tedy teprve půjde do Evropského parlamentu a bude tedy musí získat nadpoloviční většinu těch hlasů tam. Což vlastně je problematické z jednoho důvodu, že přestože tedy EPP by se dohodla se socialisty v Evropském parlamentu a dali by dohromady většinu, tak to vůbec nemusí znamenat, že tedy tenhle Jean-Claude Juncker bude předsedou Evropské komise, protože možná se zaznamenali vlastně už hned po tom, co tedy eurovolby skončily, se prostě vyrojily spekulace, že je příliš velkým eurofederalistou a že vlastně není vhodným kandidátem na tuto pozici. Je to vlastně z toho důvodu, protože on opravdu patří mezi velké tedy zastánce evropské integrace, až by se dalo říct federalizace. A samozřejmě kdo má s ním největší problém, je David Cameron, který vlastně tvrdí, že tenhle prostě člověk je pro Velkou Británii naprosto nepřijatelný. Z důvodu toho, že by sám David Cameron neměl Žinkra rád, nebo že by prostě sám nechtěl mít federalistů v čele Evropské komise, ale ten důvod je jednoduchý v tom, že jak se možná zaregistrovali, tak ve Velké Británii pravděpodobně dojde k referendu o vlastně setrvání v Evropské unii, které je plánováno pro rok 2017. To samozřejmě ta podmínka, pokud konzervativci vyhrají volby. No samozřejmě Cameron má ten strach, že pokud by byl v čele Evropské unie nějaká osoba velmi prointegrační, tak by samozřejmě to bylo vodou na mlýn UKIPu a podobných vlastně lidí, kteří jsou pro vystoupení Evropské unie, Velké Británie z Evropské unie, což je samozřejmě nikdo. Co samozřejmě Cameron sám samozřejmě nepřeje. Kromě něj potom je samozřejmě už tu změní Viktor Orbán, také patří v rámci té strany EPP mezi ty největší odpůrce, tedy zvolení Žinkra. Vlastně ta situace je paradoxní v tom, že prakticky největší kritiku a problémy s ním mají členové jeho vlastní frakce, z Evropské lidové strany, zatímco socialistům vůbec nevadí a říkají, tak jako vy jste vyhráli, tak si ho tam tedy společně zvolme, ale právě jsou teď trošku rozpačití z toho, že vlastně, vlastně ti vlastní lidovci ho nechtějí. Nicméně, proč to může být problematické do budoucna, je, protože jeho největším zastáncem je Angela Merkelová, která naopak se tvrdí, že prostě on byl nominován, on vyhrál a tím pádem by měl být předsedou Evropské komise. A teď je tedy otázkou, jestli dokáže svojí vahou
Německa váhou vlastně své funkce, svého vlivu prosadit Žinkra do této pozice a jestli tedy, pokud to tam tak dojde, jestli to třeba zase nezbudí nějaký, řekněme, rozkol nebo nespokojenost u jiných zemí Evropské unie, například Velké Británie, Maďarska, Švédsko také s tím má problémy. Takže jako to je právě to riziko tedy toho, jakým způsobem ty nakonec k té volbě dojde, a nebo naopak, jestli tedy dojde k jeho nahrazení nějakým přijatelnějším kandidátem, nicméně to zase přináší to riziko, že vlastně tím vlastně legitimita vůbec nebo ten nápad celých těch eurovoleb bude ještě více zpochybněn, protože vlastně to bude signál, my jsme vám tady představili kandidáta, on vyhrál, ale pak jsme se stejně rozhodli ho změnit, takže vlastně vůbec ten váš hlas nebyl podstatný. Takže jako to jsou takové dvě rizika, která si teď budou muset ty evropské země na tom summitu zvážit a vlastně velmi brzo tedy zjistíme, kdo bude tím novým, nejenom předsedou Evropské komise, ale samozřejmě i vlastně násobce baronky Ashtonové vlastně v pozici vlastně šéfa evropské diplomacie, což je také důležitý post, o který se bude velmi hrát. Možná se zaregistrovali polský ministr zahraničí Rostislav Sikorský, byl citován jako velmi žhavý kandidát na tuto funkci, nicméně jeho velkým mínusem je právě to, že je velmi viditelný, velmi razantní ve svých názorech, takže je otázkou, jestli tedy jeho jubilej dojde, nebo jestli bude zvolen někdo méně řekněme, nápadně a více přijatelnější, takže to by z mé strany bylo asi vše. Děkuji za pozornost. Děkuji moc, Martine, za komentář a přednášku, prezentaci na to naše téma. Já mám takové dvě už na poznámky nebo jakoby dotazy na oba dva řečníky. Ten první se týká právě vytváření frakcí, vytváření těch politických skupin na půdě Evropského parlamentu, že se tím oba dva v té své prezentaci celkem dost zabývali, nicméně možná bylo dobré jakoby přesně. Proč je to vlastně tak důležité? Proč je důležité, aby ty jednotlivé strany působily v těch frakcích a nebyly třeba jako v nezařazení, čím je to jako pro ně podstatné? To je první věc. Ta druhá otázka se týká právě té volební účasti nebo té interpretace toho výsledku vole právě v České republice, případně na Slovensku. Někde jsem měl trošku pocit, že když jste to jakoby interpretovali, tak jste na tom hledali ta pozitiva možná až jakoby příliš, jo? Jako pro mě, když se nezlobte na mě. Ale jestli můj dotaz je, jestli prostě není nebezpečí právě v tom, že je to takové, jako, řekněme, v české společnosti, případně na Slovensku, jestli to neznamená jakoby znechucení z té politické situace, znechucení a nedůvěra v demokracii a podobně. Tak jestli, jak moc to považujete za hrozbu, a jenom to ještě doplním jako zase takovým jako zajímavou jako vlastně zkušeností. Ten týden, kdy se konaly ty evropské volby, tak jsem měl nějakou diskusi se studenty z jedné americké univerzity v Georgii, a když jsme vyprávěl, jakoby, no, jsme se dívali na nějaké jakoby procenta volební účasti právě v těch předchozích volbách v roce 2009 a říkali, že 25-22%, tak oni to říkali, jako kočili ramena, říkali, ale to přece u nás úplně normální, u nás prostě volat třeba právě do těch lokálních zastupitelstev, případně prostě ještě místních zastupitelstev, tak to jako je běžná volební účast, tak jestli se to dá třeba jakoby i takhle srovnat třeba s těmi Spojenými státy, jako tahle ta politická kultura z hlediska jakoby volební účasti. Tak první otázka na politické skupiny, což je ten správný název, který se používá v jednacím řádu Evropského parlamentu, což se používá, jako v České republice jsou politické frakce v Evropském parlamentu. Ten význam je především v tom, že to posiluje ty politické strany v rámci toho Evropského parlamentu. Když se rozhoduje, který, nebo zaprvé se rozhoduje o předsedech a místopředsedech výboru Evropského parlamentu, čemu už vlastně dojde i hned po ustavení těch politických skupin, tak se začne jednat o tom, kdo získá který výbor, kdo povede vlastně který výbor v Evropském parlamentu. A ta logika vlastně rozdělení těch předsedů funguje podle Dontova vzorce, to znamená, že to posiluje ty nejsilnější skupiny, zatímco ty slabší získávají vlastně minimální váhu při rozdělení předsedů výborů a samozřejmě ti nezařazení získávají nic.
protože nejsou v podstatě v tom organizačním schématu brání v potaz. Pak jsou samozřejmě další funkce v Evropském parlamentu. Funguje sbor předsedů politických skupin, který má nějaké pravomoci ohledně organizace schůzí. Fungují kvestoři, což na to je často zapomínaná taková funkce, ale kvestor Evropského parlamentu je taky docela zajímavá věc, protože když třeba chcete nějaké téma upozornit, tak je, není úplně špatné udělat třeba výstavu v Evropském parlamentu. Když si toho každý všiml, tak to je jedna z věcí, o kterých rozhoduje kvestor, nebo rozhodují o tom, kdo všechno a za jakých podmínek se dostane do té budovy, jaký péči musí mít lobbysta, jakou administrativní procedurou musí projít. A to jsou vlastně takové záležitosti, do kterých ti zástupci těch politických skupin hovoří. No a pak samozřejmě pozice místopředsedy Evropského parlamentu, kterou jeden z těch zástupců politických skupin běžně zastává. Když si na něco zapomněl, jsem kolega ještě doplnil. Takže že zajímavost právě na tom je vlastně, pokud máte frakci a jste předseda té frakce, tak samozřejmě máte vlastně přednostní právo vlastně mluvit, což že jo, například využíval prostě Nigel Farage v tom posledním letním období, kdy vlastně mluvil často. A samozřejmě máme, myslím, že tuším, že má dvojnásobný čas, myslím, že zatímco máte na reakci minutu, no máte, teď máme myslím 2 minuty, ale to si už si nejsem jistý, jestli to... A ještě jsem zapomněl to nejdůležitější, což jsou peníze. No. Samozřejmě ta politická skupina získává nějaké prostředky na propagaci, na nějaké PR, získává prostředky na asistenty, čili může vlastně zaměstnat si nějaké odborníky, nebo spíše asistenty než odborníky na nějaké témata vlastně evropské legislativy. Prostě ta skupina, ti politici, to mají o něco, bych řekl, jednodušší. Se týče takového toho supportu. V té druhé otázce, tedy k té volební účasti, samozřejmě není to pozitivní. Já jsem se snažil to pojmu, že vlastně to není úplně 100% něco špatného, protože si myslím opravdu, že vlastně to naštvání těch voličů se v České republice projevilo tím, že zůstali doma. Zatímco prostě ve Francii, v Anglii, v Itálii se to projevilo tím, že šli k volbám a šli prostě volit ty strany, které prostě hlásaly nějakou retoriku proti Evropské unii. Takže pokud bychom to jako přirovnali, tak jako my bychom byli na stejnou mě, kdyby strana svobodných občanů nezískala 5, ale nějakých 25%. To znamená, že v tomhle tom se snažil vidět vlastně ten pozitivum, že vlastně ti lidé zřejmě nebyli tak naštvaní, že by museli to vyjádřit u těch voleb, ale radši nad tím pouze mávli rukou a zůstali doma. Samozřejmě není to pozitivní signál, je to samozřejmě něco, co trošku zpochybňuje samozřejmě pravidla demokracie a samozřejmě je to do značné míry i výsledek vlastně snahy politických stran, které tady, že jsme sledovali volební kampaň, tak to byla naprosto tristní. To prostě bylo, tak tady máme, my chceme vlastně do Evropy, ale jinak se tady o to vlastně vůbec nezajímáme. Takže víceméně i ty politické strany vlastně vyslali těm signál těm voličům, že prostě to není Evropský parlament není nic, o co by se vlastně ti lidé měli zajímat. Takže samozřejmě, pokud bychom to měli vzít trošičku vážněji, tak by bylo, tak vlastně by určitě by mě to mělo začít vlastně nějaká změna od politických stran a vlastně od toho ne nějakými kampaněmi typu Evropská unie je super, ale opravdu vysvětlit vlastně lidem, k čemu je důležité vlastně vůbec k těm volbám jít a vyjádřit tedy svůj zájem se podílet na vlastně, že vlastně to, že Evropská unie nebo Evropský parlament existuje a o ničem rozhoduje, takže vlastně rozhoduje i o věcech, které se týkají těch voličů. A vlastně k tomu srovnání to je vlastně velmi zajímavé. Je to přesně tak, že v Americe vlastně volební účast rozhodně není omračující. Dokonce i ve volbách prezidentských, které jsou ty nejvíce zásadní, tak vlastně i tam chodí k volbám prostě lehce na poloviční většina voličů, to znamená, řekněme, na úrovni našich parlamentních voleb. Takže jako není to něco, že prostě, ale je tam jeden zásadní velký rozdíl v tom, že vlastně jakým způsobem, kdo je v Americe toho volič. Že v Americe totiž pokud
Tady jste prostě volič z toho pocitu, že vám je 18 let, jste svéprávní, tak jste prostě volič a můžete jít volit. Ve Spojených státech vlastně pokud vlastně se například přestěhujete, což prostě myslím poměrně, ale Američan se přestěhuje asi 50krát za život, tak vlastně a změníte byť jenom ten váš county, ten váš okrsek, který zároveň funguje jako váš vlastně volební okrsek, tak se vlastně musíte registrovat ve svém novém okrsku. Volby většinou probíhají v Americe ve čtvrtek v pracovní den a není na ně dána dovolená. To znamená, že vlastně ten message, ten signál té vlády je takový, prostě pokud chcete volit, je to, není to vaše, samozřejmě, že to vaše právo, ale je to i vaše aktivita. Vy prostě musíte deklarovat váš zájem, prostě se registrovat, váš zájem si udělat na ty volby čas a tak dále. To znamená vlastně, že v Americe jde opravdu k volbám, a samozřejmě čím jdeme níže na, to, na té úrovni místní, jdou jenom ti lidé, kteří se skutečně o tu politiku zajímají. To znamená, že je to sice menší zlomek těch lidí, nicméně ten segment té populace je dost odlišný od prostě třeba evropského segmentu populace, kde tady spousta lidí jde volit, spousta lidí to třeba dělá ze zvyku, spousta lidí to dělá prostě z nějak, prostě proto, že třeba patří k nějakému určité, máme velké rozdíly mezi volební účastí pro určité politické strany, že v České republice prostě dlouhou dobu ODS a KSČM prostě měli nejdisciplinovanější voliče, zatímco prostě ČSSD na tom vždycky tratila, protože jejich voliči prostě nebyli tak, nechápali význam tolik těch voleb toho druhého řádu, to znamená vlastně v tom je ten rozdíl určitě z pomyslátek nebo jeden segment té populace je tedy ten velmi, velmi aktivní a to jsou potom ti lidé, kteří chodí s těmi nálepkami a s těmi vlajkami mávátky a mají tam že, toho svého kandidáta, pak to vypadá, že tam jsou všichni sfanatizovaní, ale naopak to jsou pouze jenom ti lidé, kteří opravdu skutečně tí participovali na tom výběru. Možná ještě jedna taková zajímavá poznámka nebo srovnání s těmi Spojenými státy, když se podíváme na vývoj účasti do voleb do kongresu, takových těch midtermových, které probíhají mezi volbami prezidenta, tak tam také můžeme pozorovat vlastně setrvalý postupný propad, který velmi dobře koresponduje s tím, jak se propadala volební účast ve volbách do Evropského parlamentu. V případě Evropské unie. Takže možná ještě jednou taková úvaha pro jedno takové srovnání. A ještě k té interpretaci voleb. No, jeden kolega z jiné organizace, která se věnuje evropským záležitostem, říkal, že při rozhovorech s politiky měl pocit, že vlastně o ty volby nemají zájem ani ti politici, kteří tam sami kandidují. Což si myslím, že je takový docela jasný obraz toho, jak to probíhá. Zájem těch politických stran byl velmi slabý. Kampaň byla velmi slabá ze strany těch politických stran, ať už to bylo kvůli tomu, že některým stranám v podstatě došly peníze, což si myslím, že třeba případ sociálních demokratů nebo občanské demokratické strany. Některé strany prostě nechtěly do toho příliš mnoho investovat, protože v tom neviděli ten přínos, což byl asi pravděpodobně případ strany nebo hnutí ANO, což konec konců je taky zajímavý případ, jo, že strana, která se v těch parlamentních volbách tvářila jako ten protestní prvek, kteří vlastně přichází s něčím novým, neokoukaným, s nějakým novou myšlenkou, jak ten stát řídit, tak teď už byla v té roli těch, kteří ten stát řídí a musela si nějakým způsobem vlastně vybírat nebo rozhodnout se, zda se toho protestu vlastně bude držet, nebo jakým způsobem tu kampaň postaví. Postavila ji na jedné osobnosti, což stačilo k slušnému velmi výsledku, ale nestačilo to k tomu, aby to vlastně mobilizovalo větší množství voličů. Konec konců i ty osobnosti, které kandidovaly, nebyly nějakým způsobem výrazné nebo rozpoznávané široce. TOP 09 se rozhodla, že postaví vlastně do čela ekonoma, který je znám možná čtenářům některých deníků, ale nemyslím si, že se mu podařilo se vlastně prosadit. Konec konců to, co ty volby ukázaly podle mě nejvíce, je velmi taková apatie vůči Evropské unii. Takové to, že o tom stejně my nerozhodujeme, konec konců ani ty volby do Evropského parlamentu o tom nerozhodují. A
myslím si, že ty volby jsou nejlepší ukázkou toho, jak jsme vlastně sklidili dominanci Václava Klause v české veřejné debatě o evropských záležitostech. K tomu za komentáře už nebudeme brát slovo vám, protože určitě si taky chcete na něco zeptat, případně něco komentovat, takže prosím, slovo. Chviličku, počkejte na mikrofon a prosím, abyste se představili, děkuju. A mohli byste komentovat výsledky voleb v Itálii? Ta Itálie bude to přece v Evropské unii a v nějaké míře bude mluvit i do těch procesů, to znamená ustavování evropských institucí. Tak vlastně Itálie je velmi zajímavý příklad vlastně toho, řekněme, jdoucího protiproudu tomu, co se vlastně interpretuje v Evropské unii, protože vlastně pokud budeme brát CDU, CSU jako dvě politické strany, tak vlastně italská demokratická strana, která vyhrála v Itálii volby získem přes 40% hlasů, tak získala vlastně nejvíc europoslanců ze všech politických stran v Evropě. To znamená, je to velmi, a hlavně je to naprosto bezprecedentní vítězství. Tohle se prostě v Itálii v posledních, vlastně za druhé republiky, která je tam nějakých 20 let, vlastně nikdy nestalo, že by ta jedna strana získala takto obrovský počet hlasů a navíc ještě o to více, že to je v současnosti vládní strana. Ona je teda vládní strana už nějakou dobu, od roku 2013, vlastně přes rok, nicméně vlastně vyměnila před nedávnem, vyměnila před několika měsíci premiéra, teď je ten premiér, který je relativně mladý, neokoukaný, velmi ambiciózní, který tedy pořád opakuje, že tedy se všechno bude měnit. To znamená, víceméně získal naprosto bezprecedentní vítězství, které mu samozřejmě dává velmi širokou možnost vlastně tedy prezentovat se jak teda na té domácí scéně, ale vlastně ve vztahu k Evropské unii, abych odpověděl na tu otázku a tedy k tomu, že bude Itálie předsedat, tak je to vlastně signál v tom, že on, co teď i vyhlásil, jeho poslední vyjádření je v tom, že podpoří pouze takového předsedu Evropské komise, který slíbí nějaké určité změny, nějakou určitou modernizaci fungování Evropské unie. Že on nemá s Junckerem problém, pokud on představí tedy nějaký balíček změn. Tak to funguje vlastně i na té vnitropolitické úrovni. To znamená, že vlastně ta snaha se tam teď nějakým způsobem modernizovat je celkem jasná. Nicméně zajímavostí ještě je, že v té volební kampani ta byla také velmi netypická, zvlášť ve srovnání s tou českou, kdy byla velmi vyhrocená. Ona prostě ta kampaň vypadala jako prostě politická válka, kde se teoreticky by mělo rozhodovat o nějakém bytí a nebytí té země. Protože vlastně, jak už jsem zmínil, vlastně je tam to hnutí pěti hvězd Beppeho Grilla, velmi radikální, velmi populistická strana, hnutí, jak bych byl přesný, ale vlastně jde o to, že on to velmi postavilo na tom, že buď my nebo oni, že prostě je to válka, politika, že vlastně pokud on vyhraje, že bude žádat demisi a že bude žádat nové předčasné parlamentní volby a že bude žádat prostě vystoupení z eurozóny. Opravdu ta retorika byla velmi, velmi vyhrocená ze všech stran, prostě nadávali si tam do Hitlerů a podobné záležitosti, byla velmi, velmi vyhrocená, nicméně právě to možná donutilo spoustu italských voličů k tomu, aby tedy hlasoval pro tu demokratickou stranu jako jakousi záchrannou brzdu před tím radikálním populismem a euroskepticismem. To znamená, že vlastně na tom případu Itálie můžeme vidět, že i pokud někdo přijde s velmi radikálně proti evropskou retorikou, tak může vyvolat i vlastně takový zpětný halo efekt, který tedy dopadl tak, že tedy vyhrála velmi proevropská strana s velmi velkou většinou, takže se dá předpokládat, že v tom půlroce toho italského předsednictví bychom se, i když v tom italském případě je lépe se nezdržovat nějakých prognostik, protože tam to může být za týden úplně jinak, ale v současnosti to vypadá tak, že je tam ta vláda nějakým způsobem stabilizovaná po velmi bouřlivém období, kdy vlastně dva roky tam nebyla stabilní vláda a tak dále, to znamená, dá se skutečnosti říct, že to předsednictví teď padlo ve správný moment, kdy Itálie bude schopna tedy ovlivňovat i ten evropský proces. Můžu jenom k tomu takovou poznámku. Já bych nepřeceňoval význam předsednictví v současné institucionální architektuře Evropské unie. Třeba, že Itálie bude předsedat, tak třeba otázku výběru toho, nebo vyjednávání o tom předsedovi Evropské komise dostal na starost předseda Evropské rady.
Herman Van Rompuy a nikoli tedy předsednictví, což by v tomto případě bylo teda předsednictví zatím řecké a poté posléze jako italské. Ale význam toho předsednictví není až tak velký, je to především technická otázka řízení jednání v rámci Evropské rady, případně některá vyjednávání s Evropským parlamentem, ale v současné době je tak diplomatizované vlastně to předsednictví, že ani kdyby tady padla vláda, tak si nemyslím, že už by to mělo takový efekt, jako to bylo, když v rámci té minulé, bylo té předlisabonské formy předsednictví padla vláda České republice. Děkuji moc. Máme další dotaz, nebo otáz. Prosím. Václav Balon. Pan Dostal by nám měl prozradit tu webovou stránku, kde jsou ty informace, protože evropské webové stránky jsou na tyto statistiky poměrně chudý. Lobistické organizace to různě jaksi zamlžují. Jediná dobrá je Wikipedie, jako obvykle, že teda, ale oni jsou bohužel tak asi týden pozadu. A pak, jak si mám takový trošku dva temný dojmy. První dojem je, já si myslím, že ta porážka nebo slabá česká účast, že je to velké varování, že se nemůžeme uspokojovat tím, že ta správná frakce, tedy proevropská, prointegrační, je stále teda na prvním místě a tak dále. Já myslím, že tady ten nástup té fašizující pravice je velmi nebezpečný a že prostě nějaká reforma nebo nějak se k tomu Evropa musí postavit. Jak znám evropskou administrativu, tak oni ve své finanční zabezpečenosti na mnoho let dopředu tomu nebudou věnovat pozornost. Jo. Už prostě jako obvykle, oni prostě jsou svatí a nedotknutelní a žádné nebezpečné trendy prostě pro ně neexistují. Já myslím, že je to velmi nebezpečná myšlenka, že je to velký varování a že těmi výsledky voleb se zabývat musíme. A druhá věc, druhý bod, pan Mejstřík řekl, že bohužel jsou proti imigrantům. To je možná trošku širší téma, my jsme si dělali takovou sondáž, proč lidi volili ty pravicové strany, které nám nejsou sympatický. V našich silách bylo pouze udělat to mezi voliči. V Holandsku, v Belgii, v Lucembursku, ve Francii, bylo to samozřejmě velmi nereprezentativní, protože kam jsme dosáhli, tam jsme dosáhli, byly oblasti, kam jsme, kde prostě máme nové informace, ale ukázalo se, že určitá část, celkem zanedbatelná, jsou takový ti hrubí euroskeptici, který nechtějí euro, který chtějí vystoupit z Evropské unie. To jsou lidi, kteří buď to nepochopili současné století, anebo jsou nějak napojeni na ruské zájmy. Jinak to nelze vysvětlit. Pak jsou tam ti soft, kteří jsou proti, tak s těma už se dá diskutovat, ale oni opět jsou tak trošku v tom vývoji trošku pozadu. Ale ten hlavní výsledek, dvě třetiny voličů, těch, kteří volili pravicovou stranu, protože to byla naše první otázka, my jsme se s těma, kteří volili ty normální strany, tak s těma jsme prostě od těch jsme žádnou odezvu nechtěli. A oni nám napsali, že prostě je problém imigrace, je problém drobné zločinnosti, je problém gangsterství, je problém islamismu, je problém paralelních soudů islámských Británii v Německu. A dvě třetiny voličů tedy volilo Marine Le Penovou, tam jsme si tím zcela jistě ve Francii, tím naším nedokonalým průzkumem, protože právě ona je proti imigraci. A já si myslím, že to je další otázka, zejména teda k tomu geometrickému nárůstu imigrantů, s tím prostě se musí něco dělat a Evropa se k tomu musí nějak postavit. My nemůžeme tuto iniciativu ponechávat na fašistických stranách. To prostě ta slušná pravice musí říct, ano, to je třeba takto a takto regulovat. A to říkám já, který sám žil ve čtyřech zemích světa, byl jsem tam částečně diskriminován jako cizinec, nemohl jsem třeba volit prezidenta, že jo, s československým pasem a tak dále. A samozřejmě já mám nejradši pestrost. Jo. Pro mě 20% cizinců v jednom městě je normální, a pokud obchoduji s Portugalskem, tak chci, aby to byla portugalská rodina usedlá v Praze. Nejlíp se cítím v Portoriku, v Kanadě, v Montrealu, v Singapuru, protože tam se ty kultury navzájem obohacují. Ale prostě takhle se na to nelze dívat. Že jo? Tady prostě přichází imigrační vlna, kde asi odhadem 1 nebo 2% jsou lidi, kteří můžou té Evropě něco přinést, čili vítaná emigrace. Mluvím hlavně o té imigraci z Lampeduse, protože naši Ukrajinci, to jsou prostě lidé, kteří
kulturně s náma splynou a s těma až na drobnosti teda gangsterské opět nebude žádný problém. A tady teda není možné tu iniciativu nechat těm fašistům a těm nacionalistům, kteří chtějí Evropu bourat. Tady prostě někdo z té normální spící pravice, která spí na Vavříne, tak někdo musí říct ano, není to normální, co se na pařížských předměstích děje. Není to normální, že nejste v ulicích bezpeční. Je třeba proto udělat tak a tak a emigraci takto bohužel nutno regulovat. Děkuji moc, to byl celkem obsáhlý příspěvek. Mě řekněte ještě, jaká organizace, která si vypracovala ten průzkum? No, my jsme organizace, která se jmenuje Česká skupina pro politická studia. Scházíme se velmi nepravidelně. Sondáže děláme velmi jaksi statisticky neprofesionálně zatím, protože je to naše taková vedlejší činnost. My jsme prostě profesí zcela jiné. My jsme ekonomové a ředitelé firm a tak, ale máme kontakty. Některé otázky nás zajímá, čili o nich diskutujeme, dokonce si pozveme i nějakého velvyslance a hlavně máme kontakty v cizině, čili jsme schopni zorganizovat sondáž, která samozřejmě má jaksi velmi malou reprezentativnost, ale myslím, že ty nálady se tam projevily. Ty nálady, které máme normálně v diskuzích v zahraničí. Děkuji moc za to doplnění. Vidím, že bych dostal tady zrovna už našel tu stránku, které jste dohožil. Chvilku mi to trvalo, ale nakonec se to podařilo. Portál Europe Decides. Brunson Marsh Tellers je ta konzultační společnost, která to dělá. Je tam v podstatě update, jako každý den se tam objevují další informace o tom, jaké jsou změny politických skupin, jaké jsou změny mezi těmi stranami, které předtím nebyly nikde přiřazeny a kam, které se nakonec rozhodly. Což třeba lze vidět, že u těch stran, které v tom minulém Evropském parlamentu nebyly nikde zařazeny, tak zřídka, kdy se vlastně vydali nějakou cestou, zatím se stále často čeká. A jak už bylo zmíněno třeba takový objekt, tak ten už i sám deklaroval, že vlastně v žádné skupině nebude. Těch změn, také jak bylo zmíněno, je to vždycky přehledně, že konzervativci a reformisté získávají od Nigela Farage politické strany, nebo že ty změny se stávají jako velmi, velmi málo, že jich zase není až tolik jako kromě tady tohoto pohybu. No a pak jsou ty nové strany, kde můžeme sledovat, jako jak třeba se pohybují ty německé politické strany nové, takže kam směřují. Ještě to není všechno uzavřené a vlastně čeká se také, jak to dopadne s tou litevskou lotyšskou stranou, která stále se nerozhodla, jestli půjde do... takže lotyšská... Ne, tohle to nejsou. No, ještě to není úplně definitivně tedy rozehrané, jak tohle to dopadne. No, téma imigrace, samozřejmě, že to přináší jako vodu na mlýn těm stranám, které se hlásí vlastně té nacionalistické či extrémně pravicové retorice. Já zase až tak dobře neznám tu situaci v těch zemích, které jsou s tímto samozřejmě, které se s tímto potýkají intenzivně, že kolega se specializuje na Itálii, tak možná bude vědět nějaký jako lepší komentář ohledně toho, jak se to třeba projevilo v té národní debatě. Každopádně ten trend je i tak, že v podstatě ty strany, o kterých bychom to nečekali, tak spíše přejímají tu retoriku těch extrémně pravicových stran, než aby se to snažili nějakým způsobem uchopit konstruktivně nebo z vlastního nějakého pohledu. Vlastně, co se týče té emigrace, tam je bohužel problém ten, že tato, samozřejmě, to je pravděpodobně téma číslo jedna, možná dvě, pokud do toho zahrneme vlastně ekonomické problémy, tak je to opravdu to, co hýbe současnosti Evropou, je to prostě to, co ty lidé vnímají samozřejmě jako velmi důležité pro jejich osobní životy. Nicméně vlastně
otázka imigrace je v současnosti plně v kompetenci vlastně těch národních států, to znamená i samozřejmě ty výsledky těch evropských volbách, jestli třeba prostě ve Francii posílala Národní fronta v ohledu na to, že tedy ano, tak tomu skutečně je tak, že velmi velká část těch voličů Národní fronty, kteří se rekrutují prostě z regionu, skutečně, když se podíváme na mapu koncentrace imigrantů ve Francii, překryjeme to mapou s nejvyšší nezaměstnaností a překryjeme to mapou s volebním ziskem Národní fronty, tak se vlastně tyhle ty mapy budou překrývat, ty regiony. To znamená, skutečně se v tomhle dá vypozorovat tenhle ten trend. Nicméně právě problémem je, že vlastně evropské volby a vlastně jediné, co rozhodují, jak už to bylo zmíněno, je to, že ovlivní nějak tu vnitropolitickou debatu. Že je pravděpodobné, že jak ve Velké Británii, tak ve Francii buď dojde k tomu, že se tedy začne diskutovat uvnitř těchto zemí, v jejich národních parlamentech, tedy na tom, co dělat s nárůstem těchto radikálních pravicových stran. Ale co se týče prostě na evropské úrovni, tak vlastně neexistuje, na půdě Evropského parlamentu už vůbec ne, že by prostě mohlo dojít k nějaké dohodě či nějakému společném postupu, jak třeba zabránit, jak třeba sebrat vítr z plachet těmto radikálním stranám. Naopak je tam právě to nebezpečí té mainstreamizace tématu, té agenda setting. To znamená, že prostě oni nastolili nějaké téma je imigrace a bohužel pro ty strany je zvlášť ve volbách druhého řádu, které ty strany velké nic nestojí, tak vlastně přijmout tu retoriku těchto radikálních stran místo toho, aby nabídli řešení. To znamená, pro ty strany je nejjednodušší prostě říci, ano, my taky budeme limitovat imigraci, my taky budeme zlí na imigranci, my taky provedeme všechno to, co říkají tihleti radikálové. Ono to pak nedojde k realizaci, protože to nejsou národní volby. Ty strany vlastně, to máte jako u nás. U nás můžete jako ve všech zemích v evropských kampaních. Vlastně ty strany slibují něco, co vlastně nemá naprosto souvislost s tím, co v tom Evropském parlamentu můžou dokázat, což u té imigrace je úplně to stejné. To znamená, ty strany jsou taky, mají tak říkají, můžou k tomu říct si vlastně, co chtějí, protože ta skutečná realita, rozřešení tohoto problému, tak, jak je v současnosti nastavena Evropská unie, pokud v budoucnu dojde k revizi smlouvy, bude nastavena nějaká společná imigrační politika a tak dále, pak skutečně bude Evropská komise a bude to možná Evropský parlament, který bude mít co k tomu je tomu, co říci. Ale v současnosti je to skutečně tak, že je to plně v kompetenci vlastně těch národních vlád a k tomu, jak si každá ta země k tomu zvolí svůj vlastní přístup, tak prostě to budou výsledky a Evropská unie s tím prakticky nemůže nic moc dělat. Tady máme dotaz první v druhé řadě. Dotaz a trošku příspěvek do našich vlastních řad. Já se jmenuji Šenarová, jsem ekonomka, mezinárodní obchod, vznik evropského trhu, tedy jak víte, asi od začátku sleduju. Jsem členka evropského hnutí českého od založení se spoluprácí s OEFem a to, že jsem projela celou Evropu a poznala ji ještě jinak. Jsem spojila 10 let posledních jako předsedkyně občanů, občanských sdružení v Praze. Čili vidím to zdola. Vidím to dost s nadhledem. Moje dcera dokonce žije v Americe, mám tam dvě vnuky. Ale co chci říct? Tady Evropský dům zastoupení Evropské komise v České republice, Europeum, AMO a tak dál. Od začátku, co tady byly zřízeny tyto instituce, pravidelně jsem navštěvovala. A podívejte se, bylo to vždy nabito. Nemáme se co zamyslet, jak to vůbec děláme. A já vám říkám, zeptejte se takhle občanů, kde je vlastně ta Evropská unie má centrum, nějaký prostě materiály, informace. Většina vám odpoví, že Pražák,
že to ne. Jaký máte aktivity v dalších větších městech? Brna, Plzeň, Ostrava, natož nějakých menších nebo obcích? Nic. Já nechci být kritik tak dalece, ale větší aktivita i donutit v rámci relací o Evropské unii v ČT24 nebo vůbec v české televizi. Tady toho domu, tady těch aktivit, vašich organizací, aby mohli lidi přijít. Tady je spoustu materiálu, to stojí jistě dost peněz. Tady musí být plno. Mladí lidi, studenti, střední školy, je to jejich budoucnost nebo ne? A já si myslím, i tento poloprázdný sál dneska tak kvalifikovaný, vaše znalosti a přednášky, to je obraz účasti v evropských volbách taky u nás. Prostě jako by se to bralo všechno jako samozřejmost, tam nemusíme moc tlačit na pilu, jak se říká. Víte, já se dožívám toho vyššího věku, leco jsem prožila, viděla. A mrzí mě to. Protože to je jediná budoucnost. Opravdu. Co ta česká kotlinka, podle pana Klause, pupíček světa, když jsem někde tam v Malajzii nebo v Indii nebo Japonsku nebo Brazílii, tak jedině evropská Evropa, nebo takže Česká republika, ještě Američani si nás někdy pletou, Československo, když bylo tak Slovensko a tak dále. Nebudeme si to zastírat. Zkrátka, tohle to bych si přála, aby více tady ty instituce vaše a spojení s tím naším evropským hnutím. My jsme začali prostě dělat akce pravidelně, měsíčně, s jinými ještě zvaní dalších institucí a lidí. Je, pravidelně je to na té Smetanově, tam na břeží, na Lávce. Nebo konference a tak dále. Nějak to spojit. Tak to jsem jako chtěla, promiňte, že právě těch 20, přes 20 let to pozorovat, a to ještě předtím ten že a znám Francii velmi dobře a Belgii, projela jsem celou tu Evropu a ty kolegy si dám a řeknu, že jak to tam děláte, že jo. Dneska samozřejmě, i když už jsem asi menšina v třetině národa seniorů, tak dlouho můžu skypovat a samozřejmě využít internet. Ale řekněte si taky, kde máte třetinu národa seniorů v Čechách, víte statisticky, že 56% minimálně občanů České republiky nemá počítač, nezná. Seniori většinou ne. A jsou to taky voliči. A dokonce velmi zajímá, ti se možná zajímají víc o ten vývoj, než ty ta střední generace, nebo ty mladší. Takže nějak takto bych chtěla ten vývoj těch 20 let, ještě navíc vám řeknu, demokracie. Taky přes 20 let existuje znovu obnovený z roku zakázaný v roce 1947 demokratický klub. Jsem taky od založení přes 20 let. V demokratickém klubu máme 300 členů zahraničí. Scházíme se. Věřte, že dodnes diskutujeme, co je demokracie. No to není jednoduché. A to je taky problém, který souvisí. Se vším. Dokonce s tou imigrací, že? Protože co řekl Kadáfi 3 měsíce před smrtí?
naše země nepotřebuje, nebo my, Islánci, nepotřebujeme nějaké teroristické útoky. My využijeme demokracii evropskou. Stačí nám tam posílat rodiny, rodit víc než Evropanky a do 20 let budeme mít německé naše lidi, britské a tak dále a budeme my rozhodovat ve volbách. Ano, můžeme to brát za bernou minci nebo nemusíme, ale jenom jednu věc. Ta demokracie bez břeha, to už řekl Sokrates. Řekl, demokracie bez břeha, volná, umožní všechno všem. Ti chytří, dokonce ti nečestní, kteří mohou okrádat další, dostanou se svobodně na místa, že může vzniknout nedemokratická, těžká despocie. To řekl před 2000 lety a my se v demokratickém klubu. Co to je? Jak to udělat? Co je demokracie evropská? Kde končí a začíná? A to souvisí i s tou imigrací. Jo. Takže já nechci... Otázka je, dobře, tak já jednoduchou otázku v rámci těch voleb do Evropského parlamentu. Jak vaše organizace a kde se zúčastnili, pracovali na podporu účasti občanů na těchto důležitých volbách, protože hanba, že jsme se Slovenskem na takovém místě. Děkuji. Za podobný komentář a dotazu. Já se klidně vyjádřím jako, ne jako expert, ale jako ředitel výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, protože zaprvé se musím velmi důrazně ohradit vůči tomu, že říkáte, že děláme akce pouze v Praze, což rozhodně není. Což jsem to jste konstatoval, už jste se ptal, tak vám na to rád odpovím. Asociace pro mezinárodní otázky je hrdým pořadatelem například Pražského studentského summitu, což je projekt, který organizujeme již 18 let a ve kterém sdružujeme studenty, po kterých jste vlastně volala, že se mají účastnit těch debat z celé České republiky, kteří v počtu 350 až 400 z různých středních škol přijíždí do Prahy o tom, aby se dozvěděli něco o globálních otázkách, včetně tedy evropské integrace. A myslím si, že to je velmi jako zajímavé sledovat, s jakým zapálením a s jakým způsobem vlastně tito mladí lidé dokáží diskutovat o tématech své vlastně budoucnosti a toho, jakým způsobem vnímají svět kolem sebe. Kromě toho jsme vlastně v tomto roce pořádali dva projekty, které se znovu zaměřovaly na mladé lidi. První projekt Rozhoduj o Evropě se věnoval přímo Evropské unii a institucím. Znovu jsme pracovali přibližně s 200 studenty středních škol, ne pouze gymnázií, ale i dalších středních škol. Stejně tak jsme měli projekt zaměřený na práva občanů v rámci Evropské unie, který vlastně ukazoval, jakým způsobem může se jako občan domoci svých práv a jaké práva získává díky členství Evropské unii. Zmínila jste i seniory, my jsme třeba organizovali zde v Evropském domě debatu o aktivním stárnutí, což byla debata v souvislosti s rokem aktivního stárnutí, myslím, že se to tak jmenovalo, který byl vyhlášen právě Evropskou unii a který se zaměřoval na to, jakým způsobem získat seniory do té participativní debaty o evropské demokracii. Co se týče nějakých odbornějších akcí, tak Asociace pro mezinárodní otázky uspořádala veřejnou debatu nad tématy, o kterých bude Evropský parlament, ten další Evropský parlament, který si zvolíme, o kterých bude
diskutovat. Vybrali jsme 5 legislativních opatření, které budou mít přímý dopad na českou ekonomiku a tedy české občany. A udělali jsme takovou diskuzi s představiteli jednotlivých politických stran a odborníky. Čili to byla další událost, kterou jsme se snažili pokrýt. Kromě toho děláme i další akce v regionech, které se netýkají pouze evropských záležitostí nebo evropské integrace. Každopádně asi znáte naše webové stránky, tak se můžete podívat na ty proběhlé akce, které jsme vlastně realizovali v tom. Účast ve volbách, kdyby se tyhle všichni zúčastnili, které ovlivňujete, tak proč nešli volba? No já si myslím, že ti, kteří se účastnili tady těchto akcí, že volbám šli, ale to samozřejmě neznamená, že jsme překročili těch 17%. A další taková poznámka, která se vlastně týká těchto debat, pokud chcete získat občany pro účast, tak nestačí, aby byla lepší propagace tady debat, jako je tato, protože na ty skutečně přijdou ti, které to zajímá. To musíme prostě oslovit jako nějakým způsobem ty, které by to běžně nezajímalo. A konec konců ten koncept vyvolat druhého řadu, který jsem ukázal, a když jsem ho srovnal vlastně s tou situací v České republice, jak já fungovala, jaká kampaň byla před volbami, tak tam byly vidět vlastně ty rozdíly. Třeba to, že ta kampaň prostě byla velmi slabá. A to je prostě úloha politických stran. My nemůžeme suplovat kampaň do volbám do Evropského parlamentu. Já nechci 5 minut popisovat naše aktivity, já chci zdůraznit to, co jste vlastně vyříkali v tom svém příspěvku. Já si myslím, že jste na to jako velmi kápla, nebo to je ten hlavní problém, jo? Že Češi berou Evropskou unii automaticky jako něco, co je dané, jako že to tady prostě je a nic víc k tomu de facto jako já nepotřebuju. Je taková prostě klasická osa nebo takový klasický vztah, jakoby zájem nebo nezájem, znalost nebo neznalost a potom aktivita, případně jakoby aktivita třeba ve volbách. Jo? A jako pokud člověk nemá zájem, tak prostě ty informace ani nedohledává. Z těch výzkumů veřejného mínění prostě permanentně za poslední 10 let je vidět, že prostě Češi jako se stěžují, že nemají dostatek informací. Ale prostě není tam ten zájem, protože prostě nechtějí. Ty informace jsou třeba tady, jsou na těch akcích, na které chodí málo lidí, jsou samozřejmě na internetu. Ale prostě pokud člověk nemá zájem, tak prostě si ty informace aktivně nehledá, prostě nikdo mu je na tom stříbrném tázu jako tak jako nenaservíruje, protože prostě tam ten aktivní přístup je podle mě důležitý. Takže jo, je to trošičku takový jakoby začervený kruh. Já bych tomu jenom dodal jednu věc, že vlastně do velké míry, a už to zaznělo, to souvisí s tím, že pokud prostě od našeho vstupu do Evropské unie a vlastně i před tím vstupem do Evropské unie, tady pořád od politiků opakovaně posloucháme to, že vlastně ta Evropská unie není pro nás nic, co vlastně, z čeho bychom měli jásat, že je to prostě něco, s čím tedy musíme žít a že jsme si na to teda tak nějak zvykli a že víceméně oni nás tam vzali, přestože my jsme se na to moc netvářili, tak pokud vlastně tohle vlastně víceméně není o tom, co my tady vám řekneme, nebo co jestli napíšeme nějaký článek někam, ale pokud potom vystoupí nějaký takovýto politik, nejdebože pokud je prezidentem České republiky a má neomezený vlastně tím ze své titulu své funkce neomezenou vlastně příležitost vystupovat v médiích, tak takovýhle člověk ovlivní masu lidí milionkrát více než 1000 debat dohromady. To znamená, že pokud máme v čele, a měli jsme dlouhou dobu v čele, takový člověka, který doopravdy se tváří ve vztahu k Evropské tímto způsobem, tak v uvozovkách tu škodu v tomhle v tom smyslu, že ti lidé pak k těm volbám nejdou a že ti lidé prostě mají pocit, že ta Evropská unie je něco, co nám akorát říká, jak mají mít zakřivené banány, popřípadně, že nám tedy zrušili žárovky a podobně, tak jakoby v tomhle z tom doopravdy ti politici, ne že by oni formovali nějak prostě myšlení lidí, každý člověk myslí sám za sebe, ale ve svém přístup vlastně jsem moci ovlivnit ty lidi, to je to. Asi to i role politika. Role politika není jenom tvořit politiku, ale nějakým způsobem působit na lidi, být v politické straně, kterou vy podporujete, protože se s nimi shodujete. Ale vy se s nimi shodujete na základě toho, že nikde slyšíte mluvit, že nikde slyšíte projevovat své názory. To znamená, že ti politici ovlivňují a samozřejmě, když to řekneme, čím jsou lidé, kteří se méně aktivně zajímají, tak o to více pasivně přijímají tyto informace. A takových lidí je samozřejmě většina. A to tak prostě bylo po celou historii prostě lidství. Nicméně problém je ten, že pokud ty elity,
ty jsou za to zodpovědné. A ty elity, tím jsou politické elity. A pokud oni nejsou prostě se tváří jako k té Evropské unii, tak jak to do téhle doby v České republice, pustilo. My jsme byli jediná země v Evropě, která na sídle své nejvyšší exekutivní instituce prostě neměla vyvěšenou evropskou vlajku. Což je samozřejmě naprostá hloupost. Chleba nám to nezlevnilo. Země fungovala úplně stejně bez vlajky, jako teď funguje s vlajkou, pokud ji tam máme. Ale ta symbolika, to je to, co ty lidi objevní. A pokud prostě tu symboliku to vysílá celkem jasnou, takže já si myslím, že prostě tohle je do značné míry i vlastně způsobené námi samými, tedy našimi elitami, tím způsobem, jakým vlastně k té Evropské unii do té doby měli ten vztah. Děkuji, já jsem ještě viděl, tak prosím krátce, ale... Ano, já ale se ptám, kolikrát ten Klaus negativně vystoupil, kolikrát bylo vystoupeno v České televizi ve sdělovacích prostředcích, kolikrát ale nastoupil tento Evropský dům a tady a vyžádalo si v televizi nějaký odpověď. Protože nemůžeme říkat, oni jsou vinni ty, co mluví v televizi, protože tam dostanou a tak dále. To je pořád. Prostě já se ptám a znova se ptám, aby ta vaše organizace rovněž, a říkám to i v Evropském hnutí, prostě si vyžádali ten čas a teď je možnost větší, protože jsou tam ty relace k Evropské unii. Ať zazní, že ať se tam řekne, že tady je v Jungmanově ulici ten na ten dům, ať se řekne, kde vás najdou kdo. Prostě a reagovat na negativní hodnocení Evropské unie. A to nebylo právě. On neměl oponenty v televizi nebo při svých projevech. Nikdo neřekl, vystoupili tady z vás někdo v televizi, proč není ta vlajka, anebo něco říct k tomu včas a předem. Ne potom, když už to padne. Tak promiňte mi, jo, já snad proto, že třeba tady už dlouho nebudu, mě to velmi, jako ten život mě k tomu vedl, protože jsem něco jiného zažila. Takže děkuji vám a budeme podporovat a televize, veřejné prostředky, nejenom internet. Děkuji. Děkuji moc. Ještě jsem viděl, kdo se hlásí si za dobře, tak mi řekli dali slovo. Děkuji. Já se jmenuji Zuzana Stypíková a chtěla bych se zeptat, jestli si myslíte, že ta velmi nízká volební účast v Česku a na Slovensku bude nějak reflektována politickými stranami v příští volební kampani do Evropského parlamentu, nebo jestli pro ně opravdu tyhle ty volby jsou natolik nedůležité, že ten trend bude pokračovat. Myslíte, že ta příští kampaň bude radikálně odlišná od té současné? To je velmi otázka do velmi daleké budoucnosti, protože vlastně ten politický cyklus jde od voleb k volbám, to znamená, mezi tím se udá prostě spousta dalších voleb z pohledu těch politických stran, to znamená, těžko předesílat vlastně vůbec, které politické strany v té době budou existovat v tom našem v současnosti velmi turbulentním stranickém systému. Nicméně, pokud bych si přesně měl udělat nějaký obrázek, tak do značné míry to závisí na tom, jaká v té době bude tedy vláda, kdo zrovna v té době bude u moci. Bohužel je to závisí na těchto faktorech a ne na nějakém přístupu k Evropské unii, protože nemyslím si, že by politické strany změnily to svoji základní myšlení, to znamená, že ty volby jsou prostě něco, co prostě je nějakým testem na voliče, kde je potřeba tedy si otestovat prostě svoje nějaké, protože zvolit do Evropského parlamentu lidi, které tam chceme mít a nějakým způsobem prostě mít další volby v pořadí těch voleb, což je prostě také problém toho, že vlastně v posledních době máme obrovskou inflaci a to i souvisí s tou nízkou volební účastí, to jsme tam možná dneska zapomněli úplně zmínit, je to, že vlastně my v současnosti volíme nejvíc, co jsme kdy volili. To znamená, prostě my tady každý rok máte jedny, někdy dokonce dvoje volby. A je prostě naprosto z politologického hlediska dokázáno, že čím více lidé volí, tím je nižší volební účast. Že pokud prostě ti lidé prostě mají to rozdělené na ty volby prvního, druhého řádu, tak oni jdou prostě volit k volbám
parlamentním, protože to prostě jsou ty důležité. No a pak ty ostatní si řeknou, tak já už jsem volil, já už jsem loni volil, už jsem si tam zvolil ty své politiky, no ale to se mám jít znova a proč? Jo, to znamená, že ti lidé tím pádem, navíc, když jsme teď zavedli přímo volbu prezidenta, což v naší politické ústavě je to volba, která není na úrovni například voleb do poslanecké sněmovny, ani nakonec na úrovni senátu, nicméně samozřejmě z hlediska marketingu, z hlediska, řekněme, prestiže, jsou to volby prvního řádu. No ale zase, efekt to má ten, že potom ti lidé jdou volit, pokud ta kampaň vyhrocená, jako třeba byla v těch jiných prezidentských volbách, no, ale to má vliv na to, že potom, když se udají další volby, což například teď byly, ať to byly ty volby, co se udály, potom to byly ty parlamentní, které to mělo velký vliv, kde by jinak na volebním času podle mého názoru byla vyšší, kdyby ty prezidentské volby předtím nebyly. Stejným způsobem to samozřejmě ovlivní ty evropské volby, pokud máte vlastně v průběhu 14 měsíců dvoje důležité volby a potom jsou volby evropské, kde na které ty strany ještě navíc prostě se, řekněme, úplně jim je to jedno, tak potom to má ten důsledek, že prostě málo lidí přijde. Ale abych se vrátil zpátky k té otázce, dle mého názoru, pokud ty strany nezmění ten přístup k těm volbám jako prostě k dalšímu mechanismu, kdy prostě jde nahází jenom něco do úren a vypadne z toho výsledek, pokud to nezačnou opravdu brát něco jako jiného, než jsou třeba volby do místních zastupitelstv, do kraje a podobně, pokud opravdu to nezačnou brát jako něco, kde je potřeba přinést i evropské otázky a kde je potřeba tedy ty voliče speciálně zaujmout, ne prostě to přijmout jenom jako jakési další volby, které tedy jsou v té řadě těch x voleb, které v současnosti máme, tak si myslím, že asi pravděpodobně už ta volební účast nemůže být nižší, to už se asi nedodu představit, kam by to dál mohlo klesat, ale rozhodně prostě se nedomnívám, že najednou přijde v příštích volbách 40% lidí. Hrozně zajímavá debata, ale blížíme se časem k limitu, takže Vítku, poslední slovo, jestli můžeme. Já krátce jenom si na Slovensku taky při minulých volbách Evropského parlamentu říkal, že už to nejde níž a nakonec se to podařilo. Já jsem tady přemýšlel, jestli se dá najít nějaké srovnání mezi těmi minulými volbami do Evropského parlamentu a těmi současnými, jestli z toho přišlo třeba nějaké ponaučení nebo nějak to ovlivnilo tady tenhle ten přístup. Já si myslím, že ne, že prostě ty minulé volby Evropského parlamentu v roce 2009 byly úplně jiné, protože se čekaly ty volby parlamentní, které potom ústavní soud tedy posunul, ale ta kampaň už se nějakým způsobem rozehřívala, probíhalo ještě české předsednictví v Radě Evropské unie, takže to bylo něco jiného. Pokud dobře počítám a pokud nám vláda, to je otázka, pokud nám vláda vydrží celé funkční období, tak ty příští volby Evropského parlamentu budou přesně uprostřed mandátu vlastně další vlády, takže tam by se víc mohly projevit ty prvky těch druhořadých voleb a neříkám, že by se mohlo podařit přijít jak s něčím takovým, jako byl tehdy v těch volbách do krajských zastupitelstv v roce 2008 ten poplatek 30 korunový proti, kterému se tady bojovalo, ale je tady větší potenciál toho, že se objeví snaha od opozice více potrestat vlastně vládu za to, co udělala. No a pak to jedno ponaučení, které z toho plyne, je, že poměrně šikovný volební marketing, dobře zacílený a i levný, jako byl v případě strany svobodných občanů, může zapůsobit tak, aby se získal ten mandát, což samozřejmě čím nižší je volební účast, tak tím více ty strany, které dokáží mobilizovat své voliče, získávají. Teď děkuji moc, už jste říkal jsem poslední slovo, 2 hodiny uplynuly jako voda, takže já bych hrozně rád poděkoval oběma řečníkům za to, že přišli a podělili se s námi o své názory. Chci poděkovat i vám, že jste dneska dorazili. Jak jsem říkal na úvod, je to poslední seminář letošního akademického roku a potkáme se zde v září, takže dovolte, abych vám popřál hezké léto a doufáme, že zůstanete věrný i na podzim.